11.11.2022 slavíme zde Den válečných veteránů. Symbol tohoto dne jsou vlčí máky. Na náměstí Míru je připraven jako každý rok křížkový háj, kam nejenom my, ale i děti a všichni občané můžou přijít položit a zaťukat křížek tomu vojáku, který padl. Poslední, kdo tady padl z těch 31 křížků, byla Míša Ticha. To byl velmi smutný příběh, protože jsme tady se sešli na náměstí Míru a ona zahynula pár dní po této akci. Takže o to bylo smutnější. Stovky dětí se přišly podívat na naše vojáky a se zájmem se ptali na všechno možné, soutěžili. A my dospělí jsme jim připomínali to, že za svobodu a demokracii a za to, aby tady mohli šťastně s úsměvem žít, se musí bojovat. A od toho je tu naše armáda, která nás brání a v dnešních dnech to vidíme o to víc, jak je to důležité. Děkujeme všem. Tady jsme na místě, kde lidé zapichují křížky jako vzpomínku. Je to vzpomínka na hrdiny. Jak je psáno v písmu, nikdo nemá větší lásku než ten, kdo za své přátele položí svůj život. Naším úkolem je tu vzpomínku na tyto lidi uchovávat a i kdyby všichni lidé zapomněli, tak v boží paměti ta vzpomínka zůstane.